Mám rád horskou turistiku, je to jeden z mých koníčků. Ano, vždycky, když se plánuje dovolená, tak se snažím, abych tam prosadil i své plány z horské turistiky. Říká, že by byl hrozně rád, kdyby jsme šli, ale my s mamkou jako moc po těch horách nechodíme, takže jako prostě taťku přemluvíme, aby jsme šli na nějakou tu kratší procházku a tomu taťkovi jako stačí, ale asi by rád jako chodil trochu díl po těch horách. Chci po ní, aby se mnou chodila a většinou jako jde a zatím jako nějak zvlášť razantně neprotestovala. Jako to. Baví to, myslíte? Asi ne. Taťka asi moc zpívat neumí, ale vždycky říká, jaký má hudební sluch a tak, ale myslím, že moc zpívat neumí. Za studentských let jsme si zaspívali hodně, ale nemyslím si, že bych byl virtuóz. Nicméně zdědil jsem po rodičích jakýsi hudební sluch. No, tak třeba o Vánocích zpíváme a tak to není teda žádná sláva. Pravidelně koncertujeme na Vánoce, připravujeme si dopředu některé koledy, které potom jako celá rodinka zpíváme a natáčíme. Umí tancovat? Jo, tak teďka tancuje tak srandovně jako... S tím tančením to bude trošku problém. Absolvoval jsem základní vzdělání taneční, nicméně dnes se to teda omezuje jenom na základní kroky, šup sem, šup tam. Myslíš si, že je odvážný? Skočil by třeba s padákem? Jo, to asi jo. A dovolil by skočit tobě? No, tak to asi ne. Já jsem skákal s padákem. Já jsem byl na vojně u parašutistů, sportovních parašutistů v Prostějově, kde jsem jim dělal lékaře a tam mi umožnili i skok padákem. Tak do tohoto jako klidně jdu. Taťka myslím, že je dobrý řidič, jako takový vyrovnaný, že třeba nenadává, když je červená a tak. A ani na jiný řidiče nenadává? Ne, to ne. A občas ano, protože to je někdy hrozný, co se děje. Já jsem flegmatik, ale když je nějaká situace, kdy je opravdu zle, tak se dokážu pořádně, ale pořádně rozjeřovat.